Příběh pohybu se u nás začal psát před více jak 30 lety. Dnes jsme stabilní českou společností, ale náš život není jen o práci. Rosteme. Přesto si dál vážíme naší rodinné firemní kultury. Jsme jeden tým a můžeme se na sebe kdykoliv spolehnout. Ve Šmídlu tvoříme hodnoty, kterých se držíme. Tak neváhejte a přidejte se k nám. Jedeme v tom společně.